Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Andou. Dobrý den. Dneska tady máme nějaký tycoon, zase nevím jméno. Secret Hideout, sama si to našla. Našla jsem si ho sama, ale fakt si to nepamatuju. Bože. Tady na začátku jsme si měli vybrat, jestli jako jeden z nás bude builder a druhý bude fighter. Já jsem builder, nechtěla jsem fightit a Venda taky nechtěla fightit, ale byl tady pomalejš, takže nic jiného mu nezbylo. Jo, zmetek jeden. Takže já jsem fialová a Venda je červený. Jo, já si právě říkám, že proč nemůžu tady toto kupovat? Jo. Co? A jo, jestli to... Nekoupíš mi volsy tady tyhle, kup mi to. To fialový, no, díky, protože vidíš, tady mi už vypadla jedna ta kostička. A proč já to... Co? Co? Dobře. Ty to máš vlastně na druhé straně, koukej, ty si musíš koupit tady zase. Takhle, takže jako já budu kupovat tvoje věci. A pak já budu kupovat tvoje věci tady, vidíš to? Dobře, to je takový jako na mě hodně zmatečný. Dobře. Ne, já si myslím, že jo, ty bolsy bys mi tam jako mohl koupit. Nechci no dobře, no už tam jdu. Říkat, ale bylo ne, počkej, by to steel drill už jsem si koupil. Chci mít víc peněz jak ty. Jo. Je to fakt, musím říct, že jeden token, ok. Dost jako už zajímavý už teďka na začátek, že vlastně já jemu mám kupovat věci. A já tobě. Ale to se mi líbí, to se musí nechat. Ale. Říkám, že se mi to líbí. No jinak, dobře. Jestli si to hráli, tak mi napište do komentářů. A já mám, jo a je super, že teda... Než já si vždycky zvyknu, ty prachy jsou, máš je přímo nad sebou, jestli jsi všiml. Jo, viděl jsem, bro. Já vždycky sakra, kde jsou ty peníze, že vždycky jakoby, vy to nevidíte, jo, ale čumím sem vždycky jako tady, kde přejíždím. A oni se to je tady, nevadím. Já koukám, že Makanda je dneska nějaká zpomalená, koukám, já už mám všechno. Hele, já jsem ti kupovala volsy, jo. Že buď za 50. Stichat, no to je jedno. Nejlevnější, co šlo. Ne, a koupila jsem si dveře. Jo, to si taky si asi koupila. Nevadí. Tak prostě holti prostě půjdou rychlejší peníze za to. Já nemůžu. A jo, možná takže, buď takže rád. Ty peníze mám investovat do tebe, chápu. Bylo by to dobrý. Ne. Mně by se to líbilo. Už má tady už někdo střílí. Jako fakt už po tobě někdo jde? Ne, slyšela jsi. Jo, zelený tým? Aha, takže vytahuju meč a jdem po nich. Dobře. Já jsem ten fighter prey, takže jdu po nich instantně. Jo, holka je mrtvá. A druhá jsem mrtvý já. Zap to! Pozdě. Mama ale fakt mu fakt jí kousek chyběl. Ona má plamenomet zmetek, no. Kousek jí chyběl. Pojď sem. No ale po ní, dobrý. Já na to teda dlabu. A kolikže... Ty já zase čumím doprava. Proč čumím doprava na tu tabulku? Počkej, ona mi sebrala všechny peníze. Fakt. Jo. Hustý. Mama mi zmizely prachy prostě. A jedno K.O. Takže K.O. Tím pádem asi vím, proč oni teda chodili po nás, takže prostě když někoho zabiješ, tak ti mu sebereš prachy. Jasný. Dustý. Takže asi vím, že za chviličku asi budu chodit taky. Uvidíme. No nicméně, Maki, mohla by si koupit tady volsy, když jsi ten builder. Hej, já na to nemám peníze. No, tak ale investuj. Jako zase na mě musíš jako pomalu. Já vím, a tak vím si to, že prostě potřebujeme. Ty se mi líbí. Vypadá, jsem čekala trošku menší budou, ale jako dobře. Malý, který vlastně jako přeskočíte. No že právě. Jakoby bejvá zvykem. Ale dobrý. Hele, já ti to upgradenu. Pum, za 10. A víc já jsem nemám. Ti to taky upgradela. Víc nemám. Víc nemáš, tak to je pěkně jako trapný. Nevadí. Emerald drill. Co to je? Nevím. Nevím, kam se to přidalo. Nevadím. Hele, plazma. Máš to rychlejší. Ok. Tohle bych ti možná taky mohla to koupit za to 5 kilo. To bys mohla, no. To bych mohla, viď. Já už to 5 kilo jako velmi, mám. Velmi rád bych byl. Dobrý, máš to. Hele, tady si můžu koupit potom nějaký ty nože a takhle. Pistoli. A co je tohleto? Až budeš mít 1 milion plus, tak budeš moci jít jako dál a tam jako potom dál kupovat nějaký určitý věci. Hustý. Co je tohle?
Jo, to jsou pro tom nějaký minihry, že si tady můžeš zahrát, jakoby, ale na to kašlem. Hustý, to je právě spíš jak díra na bazén, než nějaká hra, ale dobře. Trošku jo, no. No, já bych ti taky mohla zase už něco koupit. No, mohla bys mě, no. Ale ticho. Prosím. Ono to prostě dlouho trvá, než něco našetřím. Já ti tady kupuju úplně všechno. No, já nevím, co to kupuju. Já jsem koupila něco za 12, ale nevím, co to bylo. Dobře. Ale koupila jsem, to je zase jako dobrý, ne? Jo. Aspoň něco. Jo, máš tam něco za 1000? Nevím, možná jo. Já kupuju teďku tady za 500 zase tady něco kupuju. Za 2,5 světla, za 1500. Hele, možná. Ne, světla ti koupím. Yeah. Je to nějak jako důležitý. Hele, tamhle jsou i ostrov nad náma. Tam jako tam tím směrem. Je to možný. Tam jsou ostrovy. To vypadá celkem zajímavě. Uvidíme, třeba bude moc někde stavit na ostrově. To by bylo hustý. No, ale nicméně potom teda ty musíš koupit druhý patro za 1500. Jo, mám na to. A já budu moc kupovat něco nahoře, protože já teďko to tak vidím, tak já budu muset kupovat samý zbraně. No, Maki, pod zadu. Prosím, zůstaň tam. Ne! Ne! Zůstaň, já chci udělat fotku, boha. Teďka jsi to zkazil, už počkej, to nechci. Počkej, ještě, teď můžeš. Počkej. Rychle, než spadnou. Počkej, snažím se, mám to. Ale to není jako moc tak srandovný. Se resetní. Já nechci, počkej, možná když si vyndám, jo, když jsem si vyndal meč, tak jsem se vytáhnul ven. Když jsem si vytáhl meč. Dobře lidi, nebudem prasáci. Cože? Ty chceš být prasák? Ne. Koukej, mám zbraň. Jo, bylo to celkem nahlas, jak jsi střílel a dobře. Ale nechceš míč? Ani ne. Čemu ti je míč? Je čuda. Já chci míč taky. Je přijel, můžu někam do nějakého Underworldu. Potám, pod sem Maki. Co, kam? Do toho portálu. No. A co to je? Hustý co? Ale to je, jo, to je ten ostrov, ne, i když ne, nevím, to asi dolů nevidím, bych řekl. To je fakt jako za ty miliony potom, ne. No, takže teďko asi nic. Hustý. To potom koupíme všechno. Nakoupíme Maki. To tamhle, to je úplně koupený a zívám. Maki nás zase zívá. Stála jsem, dneska jsem si, nebo před chvilkou jsem si zdřímla v autě. Jo. Bylo to velmi příjemné, lidi. Ne. Musím říct, paní v autě prostě to povím. Jinak, já se kouknu nahoru, tady to je no, něco pojď, za pětku. No pojď, já tady koukám, že už tady dokonce můžeme mít další ty další konvejery. Aha, už tam běžím. Ty se taky musíš koupit. Jo, tady. Tam na druhé straně. Ježíš Maria. Ty jsi koupila něco mě teďko. Děkuji. Bože. No dobře, tak já ti to koupím taky, no. To bylo taky dobrý, že jo. Hele, bum. Vážně tady to je nějaký jako drahý a ten míč mě úplně se. Nelíbí se ti můj čuda? Ani ne, a taky mě štve, že vlastně ta díra, vlastně ty schody jsou jenom u tebe. Jo, že to je takhle daleko, no. Jo, že já musím chodit prostě takovou dálku pro peníze, já to mám takhle pro blízko. Nový věci a tak. To je možná trošku nevýhoda pro ty, co je, pro ty, který jsou buildři, protože jsou dál. Ale dobře. Nevadí. Jo, nevadí. Já si myslím, že bych se mohl chvilku šetřit. Aspoň takových 5000, sice jo, je to za chvilku, ale už nevím, co budu kecat, takže chvilku dáme pauzu. Já mám krásných 5000, jak jsem říkala. A nevím proč, ale během toho, co jsem teďka tady čekala smrdu, tak jsem si strašně vzpomněla, jak v nějakým teďka videu jsem měla strašnou chuť na ten popcorn. Jak jsem ho měla tady před svým stolem, nebo na svém stole. A úplně jsem si vzpomněla, nějaká holčina, nějaká fanpage, nebo nevím, kdo to teďka byl, přesně tak dával na Instagram, že má popcorn a jde se koukat na naše videa, tak mě to strašně potěšilo. A teď už tady mám jenom Doritos, popcorn nemám, ten je sežratej, ten jsem včera sežrala, takže bohužel, ale bylo to hustý. A naštvat je to Maki, když řekl, že tady mám ten popcorn, co jsme dneska si ale koupili. Ani ne, Venda si teďka kupoval, totiž jen tak si jdete prostě do kina pro popcorn a nejdete do kina jako na film. To je náš Venda, kdyby něco, jo.
To dělám já rád, lidi, prostě přijdu do kina, já chci popcorn a pak jdu domů. Fakt. Jo, vždycky tam na něj koukají jako, co? Ale dobrý, ani nejsem naštvaná, že ho má, protože nevím, poslední dobou to je na mě nějaký kořeněný z toho kina, ten popcorn, takže mi to fakt nevadí. Mně taky ne, aspoň s ním sám. Přesně. To je hrozný. Na to, že to teďka tady stojí prostě 3, 5, 2, 5 tisíce, tak je to takový napad, že se fakt musí dlouho čekat. Jasně, no, tak to je prostě jako ta klasika, nebudu kecat, no jasně, ještě ale... tyho Venda je celkem fakt jako napřed oproti mně, co to? Jsem rád, ale jinak koukám, že tady tohletočko, jak tam jede, tak potom ještě bude další patro a ještě další patro a pak teprve půjdeme na nějaký ten Underworld. Koukala jsem. Takže to ještě bude jako nahodně, tady ten Tycoon, myslím si, že Maki má asi připravenou celkem docela dlouhou sérii. Uvidíme. A teď, těch 10 dílů z toho. No, to snad ne. To si myslím si, že už by asi nikoho nebavilo. Počkej, já teďko jsem si všimnul. No. Maki, pojď dozadu. Věřím. Co jsi to udělala? Já to nebyla, to je někdo za mnou, povídej. Aha, pojď se tady dolů. Je to máš i lodičku. Právě, vidíš to. Pust. Dobře. Ježíš, tak to je dobrá loď teda. Hrozný, je to dobrý, no, já jsem teďka celou dobu zívala. Já jsem si to myslel. Stává jsem. Už mi ho nechce jet moc. Dřevěná loď, no. Jo, tak radši jdem. My můžeme i plavat. Jo, po těch kamenech to jde. Já bych chtěla po žebříku, dobrý. Dobrý, a jo, proto tady máš i takhle ty, tyhle ty co? Zdi, kam vlastně nemůžou lidi. Proč ne? No nic, já jdu nahoru ještě něco koupit. Mám 12 tisíc. Já 9. Já jako, jo, potřebujeme, tady za 500 stovků. Ne, šetřím. Šup, vols. Šetřím. Ale no tak. Ne. Tak, tady mám poslední drill a jinak mohla bys mi koupit taky ty upgradey tam u mě. Ne, nemohla. Makino. Ne, sama mám málo. Ježišmarja. No ti to co? A ty máš ale prostě 3 zadku peněz a já nemám nic a jak to děláš? No nevím, já přijdu takže a budu vezmu prachy. Budu kupovat sobě a pak tobě. Jsi zmetek. A ti to fér, ne? Ne. To fér je nejdřív to dát mně? Ne, nejdřív myslím na sebe. Na mě myslíš? Ne. Lidi, že mám myslet nejdřív na mě. Ne. Já koupil taser, omylem. Dobře ti tak. Pace kolik maky? Stál? Asi 7 tisíc. Jen tak prostě. Nevadí. Počkej. Ok, dělá to dost divný zvuk. Počkej, vlastně teďko nabít a to je škoda, že na tebe to nepůsobí. Víte, jaká by byla legrace, kdybych Makinu tady mohl tímhle tím otravovat. Že ne. Já už to vidím, že mám bys to vzala taky a mám by pak potravovala mě. Ne. Já bych si totiž vzala něco lepšího. Počkej, před náma jsou venku nějaký lidi. Tak pojď sem, taser. Nic to nedělá. Já jsem opět čekala, že to nic dělat nebude, nevadí. Jo, hele, holka je stazovaná. Jo, to vidím, to jak tě zabíjí. Ona je úplně mimo, dobrý. Dobře. No nic, já tady koupím poslední drill. A ještě tady koupím mě? Upgrade Vendovi za 1000. Konečně. Víc nedostane. A myslím si, že tady bychom to mohli hezky ukončit. Protože, co si budeme, teďka musíme zase šetřit a... Šetřit. Takže tady to hezky ukončíme. A my se teda uvidíme u dalšího dílu. A mějte se krásně a čus. Čus.